Ahoj kamarádi, tady je kapela Zakázaný ovoce. Chceme vás pozvat na jarní turné, který se jmenuje Crazy World Tour. Bude to s kapelou Totální nasazení. A ještě s dalšíma skvělýma kapelkama, jako je třeba kapela Otazník, Deratizéři, Dilema in Cinema. A nebo kapela Pešata, se kterou vystoupíme už 17. února v Rock Café v Praze. Takže se těšte, bude to velký turné. Budou tam jinak mimochodem koncerty jako Litomyšl, Brloch, tam jsme ještě životě. Nebo Brno. Brno, ano, ano. Všechny ty koncerty najdete na našich stránkách zakázanýovoce.cz a vstupenky na gooutout.net. My tam budeme taky a bude tam s námi tady ta speciální píšťalka. Kazuju. Doražte. Těšíme se na vás a... Tak tomu říkám, já mám, nad ránem ožívám a střídám jízdí plážový klejby, kde to žije, proudem teče slide, everything's gonna be alright, jedna láska, jedno srdce, tak tomu říkám, right. Ahoj! Ahoj!